Změna klimatu probíhá a my máme posledních pár let na její řešení. V domě nám hoří a současná vláda sedí doma na gauči a říká, že je to v pohodě, protože zas tak vedro není. Ohrožuje tím nás všechny. Nejde jen o požáry, povodně a vlny veder, ale i o polétavý prach, který dusí naše města a o kvalitu naší pitné vody. Bereme to vážně. Nebuďme fosilní skanzen. Ukončeme spalování uhlí nejpozději v roce 2033 a miliardy, které na to dostaneme od Evropské unie, využijeme na pomoc místním, ne na dotování oligarchů. V mrtvé krajině nepřežijeme. Nekonečné lány řepky se stovkami tun pesticidů likvidují vše živé. Pole se musí zmenšit a rozdělit remízky, tůněmi a polními cestami. Neupečme se ve městech. Musíme vysázet nové stromy, vybudovat vsakovací nádrže a zelené střechy. Jedině tak snížíme teplotu ve městech. Není nám to ukradený. Půjdem k volbám. Není nám to ukradený. Půjdem k volbám. 8. a 9. října.